Ahoj krásky, vítáme vás u dnešního videa a dneska zase rozbalujeme Brandnus a tentokrát za únor. Co je takový lehký? Tak, já beru. To si vem. Takže jako první tady máme Bohemia Vruby. Co? Vruby. Solené vruby. To bude určitě dobrý. Já jsem myslela jako, že nešlapte potom. Ne. Nemáte na ně šlapat. Nic pro dámičky. Jde tu se. Já jsem žádná dámička. Ale si ne. Ne. Samozřejmě. Známou značku. Je tady Centex, nemusím k tomu nic říkat, energeťák. Je to granátové jablko. Tady granát. Tady tam taky granát, takže tomu bych jako nějak nic víc neříkal. A jako s tím tak čepeš, teď to otvěr, rozumím, nebudem. Na konci videa, ne? Budem se vlíkat postele a balovat. Je to ani kapka. No a je to nějaké čaro. Je to dobrý. Já jsem totiž zvyklý po těch sladkých, jak je Monster Energy Drink a ty ostatní. Je to energeták. Jo, a ty ostatní sladký, tak já jsem spíš na ty sladší energetáky, tady ty se mnou nejedou. Dobrý. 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 Jo? Jo, probrá na to. Tak, jako další, nevím, co jsem vzala. Sandwich. Ježiši, sejra, rajčata a bazalka. O bože. Kdo mi volá v pátek večer z práce? To nevím, budeš to muset sopnout. Ne, nikde stopuj. To vypadá docela teda zajímavě. Já myslím, že to bude hrozně divný. No, to bude dobrý. Já se toho trošku bojím. Ježišmarja. Ježišmarja. Kdybych si konečně to odeznal. Čím trošička. Tyjo, to je slepený něčím. Ježiš, to je slepý. To je divný. Zabavuje se. To je, kdybych tam prostě mezi to namazala nějakou pomazánku, a je to takový divný a ten tý. Je to výborný, je to já. Můžu teda? Já to si klidně asi jeste taky divný. A to tak. Vyní kajíku. Ne, to je takový divný. A další tady máme. Toasty, ratio, jsou to takový ty obyčejní chleby. Na který si můžete namazat cokoliv. Nebo je jíst samotný. Chceš to ochutnat? To by, že jo. Ježiš, mám takové lehoučké. Ježiš, a je to křehký. Tak si jenom každý den. Já si jenom takhle vezmu kočičku. Výborné. Delikatesa. Myslím, že máme snídaní. Na zítra. Jo, to je spíš svačinka. Budu si namazat, já jsem tady na to viděl i jeden recept. Tady, ukazovali jak na to recept. Zapékaný uzený pštruh. Takže si můžete k tomu udělat zapékaného uzeného pštruha. Já pštruha nejím, takže já si to neudělám. Ach, ne.
Já to musím ještě zapít. Nezapít. Napiju. White Bear. Je tady nějaká plechovečka. Je to nealkoholický nápoj jahodový, takže ten bude výborný. Řekni nealkoholický. Nealkoholický. Až to jde. Nealkoholický. Tak. Tak jak se dělá kohodnice? Já nevím. Je to chodná klízátko. Čupa čups. Je to teda hodně sladký. Ale to je dobré. To zabijí takhle prostě. Já jsem teďka přišel z práce, tak já mám prostě hlad a žízeň. Hoduju. Je to chudná klízátko. Už to je ten druhý. Jasně. Tady máme... Bude lidka nějaká? Ne, zelené jablko. To bude výborné. Mňam. Normálně zelené jablko. Ale další lízátko. Akorát nepročím, tak jaký chceš? Jablko. Dobře, beru si jahodu. Bože, já můžu jahodu máš ráda. Mě chutná v oboje. Normálně 7 days, ta tyčinka. Nevím, co bych na to řekl. Obyčejně to chtěla začínkat, co sedí. Co sedí? A tak normální sandwich takový jak jak se tomu říká. Jo, pěkně. Já si vám normálně vám to ukážu ještě, ale vy jste viděli, co myslím tím normální. Když to sežerem. Takhle to asi vypadá. Normální sandwich. Nebudu to dál asi pokecal. Mají hrozně od sladkých věcí. No, ty jsi svojí půlku sežral. Ještě jednu malý kovčík jsem říkal. Tak. Oni vědí. Já miluju čaje, takže máme tady. Ne, zázvor ne. Já nemám ráda zázvor. Super. Děkuju. Posledujte dál zázvor, zázvor je best. Ale dám tomu šanci, protože Liptony jsou skvělý a ty já si kupuju pořád. A tohle je teda normální citron. Citron zázvor, klasika. Ale zkusím ho. Třeba mi z ní špatně už nebude. Nevím, už jsem ho toho neměla. Tak, a já vezmu. Tady máme tyčinky. Tyčinky korošpic. Obyčejní solené tyčinky. Je to tak. Tady to sice ukazuje, že jsou to havry tyčinky korošpic. S vlákninou. Vlákninou. Sticks with fiber. Takže já myslím, že nic jiného se s tím nedá dělat, než to prostě ochutnat. Asi. Jo, povedlo se to. Já si vám. Dívejte, to jsou aspoň buchtíci. Já si čím kousem. To je zaopět do koufáne. A máme tu patku. On dobrý. Ale je výborný. A poslední věc v našem brandu z boxu je... Bude, vypadá to jako majoneza. A je to majolka. Je to majolka. Královna mezi majonézami a je to od Boneka, takže ta bude už dobrá, není nějaká bez barvých konzervantů a aromat. Není žádná odtučněná, ne? Nevypadá to, nevypadá jako lightka nějaká, ale... Takže normální já majonézu miluji, já používám na kajzerky, normálně místo másla. Jem. Super. Takže... Dnešní box hodnotím asi ještě lepší než ten lednovej, protože yes. Pak všechno výborný. To je super, na jídlo je to úplně bezvad. Ty tyčinky, košpy, všechno prostě bezvadný. Já myslím, že k tomu není víc co říct. Jídla je dost. Škoda, že to nemíte ochutná s náma, protože pak byste si pošmákli.
Ono to jako, jsou to obyčejné věci, ale prostě obyčejné věci, které prostě chutnají a jsou dobrý. Oni ty některé, jako ty obyčejné věci jsou jakože aj docela... Mě jako co udělá nejvíc radost, tady takový to kloubání na večer a takový ty věci. Ono jako ty toasty, ono, víte, že je to normální, ale stojí to tam 30 korun, ale myslím si, že byste to každý den si dala asi nemohli koupit, ne? Každý den, ale tak no, prostě takže... můžeme zase ochutnout něco, co bychom si sami nekoupili. No přesně tak, jako to asi jen tak, jako už minule nám chutnali třeba ty chleby, co jsme měli, které tam ještě jsou. Ty já ještě mám, ale ty jsem si koupila, myslím, tady ty jedny, protože jsem to baštěla furt v práci, ty byly výborný. Takže tohle je celý brand new zbor. Za únor my ho hodnotíme na jedničku, fakt superový věcičky, všechno využijeme, všechno seženeme, že to je dneska. Dáme si majolku. Ne, to není doupník. Já myslím, že jo. Takže my už s vámi radši loučíme, mějte se krásně a zase u dalšího videa. Ahoj.